Co budeš, ty kamínky? Jo. Maluju kést. To nejsvětlejší, to je jako pevný koket. To na to má svého, to na to má ta světla a super to nepůjde. Vypadá to jako divně. Au! To trochu cítíte. To asi není vidět, že? Jsem si to ještě pak nevěděl, ale to. Bylo když tak modlá.